Čau, vítám vás z dalšího videa a dneska si jdem zahrát UHC rany na SGčkách. Už to zase chvilka bude, co jsem to tu hrál, takže myslím, že už bylo na čase. Jdem na to. No, když se podíváme do tabu, tak to vypadá, že lidi mají celkem špatný ping. A nejenom lidi a já, takže to asi bude celkem sranda. Co jsem tak slyšel, tak SGčka tak to vypadají poslední dobou celkem často, tak uvidíme, jestli se to nějak zlepší nebo ne. Tak a já od minulého videa, co jsem se tady natočil, jo, dobré, už to padá. Jsem to tady nehrál, takže zase budu hrozně špatný. Změnil jsem si pack, takový, který jsem kdysi používal. Hezký, nějaký shunt revamp. No ale maličko se to seká, jako nebudu kecat, seká. Takže asi by to chtělo, kdyby tady s tím něco udělali, protože toto už fakt není moc dobré. Ale já jsem naprostý genius a zapomněl jsem si vycraftit věci, které jakože třeba sekiru, protože ta se hodí aspoň rychleji po tom kopu. A myslím, že takové chyby budu dělat častěji, protože říkám, dlouho jsem to tu nehrál a už to vypadá, že to padá normálně. To bude fajn. No možná je to tady zalagované kvůli tomu, že tady přidali novou minihru, jak lidi píšou do chatu, party games tady jsou. Možná kvůli tomu to tady hraje víc lidí, já nevím, no ale není to moc dobré. A to už jsem říkal tak 800krát, že to není moc dobré, takže už si nebudu stěžovat a budu se soustředit na hru. Mimochodem jsem na Lunar klientu, takže samozřejmě nemám minimapu, takže to bude sranda. Mapa se přece jenom hodí pořád a už jsem našel diamanty, to se taky hodí, jakože to si vůbec nestěžuju. Zatím to nevypadá úplně špatně, mám tady jakousi kejvku, takže třeba to bude velká kejvka, třeba někam povede a třeba budu mít dobré věci. A nebo taky ne, nebo prostě skončí, no dobře. Teď dělám to, že kopu pod sebe, protože se to určitě hodí. Ono je to sice jako zakázané v Minecraftu, ale vzhledem k tomu, že tu mám sea counter, tak vidíme, jestli tam nějaká kejvka bude. Kdyby byla, tak mě to vůbec nevadí, ať dostanu nějaký fall damage a hlavně ať tu kejvku mám. Tady to vypadá nadějně, to Cčko se trochu zvyšuje, možná se už podívám tady. Jo, vidím, že to je tady krásně jakási kejvka, takže to se hodí. A je tu láva, to se nehodí. To bych chtělo nějak jinak vyřešit. Dobré, našel jsem tu kejvku, lávu si klidně vemu, ale já jsem myslel, že tady bude ještě nějaká jako lepší kejvka. No, v tamté kejvce nic nebylo, takže teďka budu muset asi tady branch minit na level 11. Třeba mi to v něčem pomůže, ale pochybuju. Jo, našel jsem redstony, tak aspoň něco. Když už nic jiného, tak aspoň tyto věci napoušny, protože aspoň to, no, ale toto mě štve, jo. A našel jsem diamanty, dobré, to se hodí, ale pořád je toho strašně málo, já potřebuji kejvku, ne nějaké diamanty. A právě se mi zvyšuje Cčko, což je dobré. Mimochodem pro ty z vás, kdo nevíte, tak vlevo nahoře vidíte C a zatím nějaká čísla. No a když je to první číslo větší, tak to znamená, že tam je nějaký volný prostor. No a takto jsem našel kejvku, ve které už někdo byl, což je super a je mi to úplně k ničemu. Tak, ale... Teď jsem se dostal sem, ten týpek se sem prokopal hezky a já tu mám konečně kejvku, zbývají 3 minuty do konce v miningu a já jsem našel toto. Doufám, že stihnu ještě něco, dejme pakuj, no to asi ne. Já jsem rád, že jsem rád, já bych jinak nenašel nic, takže promiň. A právě se s týpkem tady perem o diamanty, ale myslím, že je má všechny on. Což není dobré, jo, se právě všechny on. No, já tady s ním nechci úplně být, takže já radši odejdu pryč. No nebo se postavím sem nahoru, že jo. Protože tady taky něco málo vidím. Takže to vypadá, že budu mít aspoň nějaké diamantové věci, jako nebude toho mnoho, ale i tak aspoň něco. No, ale je tu ten problém, že prostě nebudu mít pořádné enchanty, protože mám malý level. A ani nemám dost knížek, ale to bych mohl ještě napravit, doufám. Tak týpek se staví sem nahoru, ale ať si klidně vezme ty emeraldy, ale já se mu tady toto ne. Já vím, že jako já jsem se mu tady dostal do té kejvky, což je jako hnusné ode mě, ale aj tak no. Rád bych někam odešel, ale nemám kam. A právě jsem našel diamanty, já skopal takto, nevím, jestli si někdo jako teďka nebude myslet, že mám X-ray nebo tak, ale toto se povedlo, to kecat nebudu. Tak a týpek tady dělá past, to je hezké, akorát je mi to celkem k ničemu. A my jsme tu tři. To znamená, že bych si měl pořádně protřídit inventář, nakoupit si poušny, no a asi je nejlépe všechny zabít, nevím, co jiného bych měl dělat. Tak jeden je tady, máte jakousi past, tak se k němu postavím vrchem, že jo. Tak právě nám začalo to PvPčko, takže já ho zabiju. Vezmu si, jestli něco měl náhodou, myslím, že nic moc. A ten druhý tam, kde si zdrhá. Já doufám, že se teďka nezabiju. Nezabil. A tam ten on už má naenchantované, no tak to si děláš srandu. A hele, tady se dělají další pasti. Jo, on má prut. To není příjemné vůbec. Taky mám prut, taky bych ho mohl zhodit nějak. I když na to je asi moc daleko. A hlavně mě teďka nezabí. Tady využiju své Skyward skilly a zabil jsem já jej. Tak a doufám, že s tamtím týpkem budeme v míru, protože jestli ne, tak to nebude dobré. Tak mám level 24, což by mohlo stačit na nějaké ty základní enchanty. A hlavně si fakt musím dát pozor, aby ten týpek nešel na mě. A mám Depth Stridera, sice jako na ironových botech, ale aj tak všecko se počítá.
Tak, teď už se tady zabíjí celkem ve velkém, což se mi nelíbí, ale tak co už. A normálně věci nemám úplně marné, mám sice Sharpness 3, ale tady mám všecko Protection 3, dokonce chestplate jsem si pospojoval na Protection 4 a mám i Depthstridera, takže to je super. A já jsem tady byl na středě, aha, proto tu bylo tolik lidí. Já jsem si říkal, no a tady máme koho si. Oni tady všichni dělají Skybase, já vůbec nevím proč, ale jestli je to baví, tak dobře. Toto je nekonečné, než se tam dostanu. Dobré, typek právě spadl dolů. Ale trefil vodu, ale to mi nezabrání ho zabít aj tak. Tak a já jsem tam viděl koho jiného, takže si rychle vypiju poušny, ano, je tu. Tak a já bych se pustil do fightu, nevím jestli mě ignoruje nebo co, ale celkem dobře jsem ji zabil. Jo, ona totiž měla jenom projectile protection, no tak to se ničemu divit potom, Sharpness 1 taky nepotřebuju. A já mám sice 4 killy, ale vlastně jsem nezabil vůbec nikoho pořádně, všecko to bylo jenom na pár hitů, takže by to chtěl nějaký pořádný fight. Přece jenom nechci, abyste se mi tady unudili k smrti a právě jsem tady našel týpka, který se mi tady schovával za stromem a myslím, že se mi podaří ho zabít, ano, celkem jo, ale celkem to vypadalo, že neměl úplně špatné věci, Sharpness 2, to není nic moc, ale něco lepšího? Protection 2 měl, dobré, tak to nepotřebuju, leda tak kdybych našel nějaké diamantové boty, ale já tam mám Depthstridera, takže zatím mi to stačí. A tyjo, dokonce už mám dost diablek, takže to už jsem celkem spokojený. Tak a tady vidím dalšího týpka, nebo týpku, nebo něco, a jsou dokonce dva, to je taky hezké, a tím pádem by se mohli fightit, a nebo ne, nebo já budu fightit je, a jo, zase se to trochu seká, ale já bych zabil tuto, nebo tohoto. Doufám, že je mrtvý, ano, a teď možná ještě toho Scrubbyho, to by se taky hodilo, on totiž zdrhá, což úplně nechápu proč. Hele, Luke, ten bych si s radostí vzal, pokud mě teda necháš si ho vzít, dobré, nechal. Protection 4 na kalhotech, to je dobré. Sharpness 4, tyjo, ten měl dobré věci, proč mě nefajtil a proč zdrhal. Protection 3, Feather Falling 4, jako to vůbec není špatné, ale já si asi radši nechám ty svoje Depthstridery, protože to se hodí víc. Ještě si proberu tyto věci, třeba tu bude něco zajímavého. No, nebylo tam vůbec nic, ale teďka už z nás zbývá jenom 8. Což se celkem zúžilo a chtělo by to, abych zase někoho našel, protože už bych se chtěl zase pustit do fightu. Já mám normálně 58 jablek, to je hrozně moc. A mimochodem UHC rany točím kvůli tomu, že za prvé jste si o to hodně psali, a za druhé, tyjo, za druhé bych se k tomu aj celkem chtěl vrátit, protože to je úplně jako skvělá minihra. Nemuselo by to být samozřejmě tady. Mohlo by to být kdekoliv, na jakémkoliv serveru, že jo, existuje spousta dobrých serverů na toto. Možná jak se ta SGčka takto sekají, tak to není úplně ideální poslední dobou. Takže možná nějaký jiný server. No a týpek mě zachránil. Jinak se to nazvat nedá, toto byla celkem záchrana. Protože já jsem dostával celkem velký damage, což nebylo vůbec fajn, a on mě zachránil a dokonce ho zabil, což znamená, že nebudu mít asi žádnou šanci. A Protection 3 Depthstrider, no tak to je skvělé. Teď mám úplně skvělé věci a ten týpek tady mezi tím všechny pozabíjí, než se k němu vůbec dostanu. Fotku na UL stranách jsem si jako mockrát nedával, to je celkem velká premiéra, ale tam je ten týpek schovaný, to je vtipné. Nevím, jestli chce taky fotku nebo co, uvidíme. Dobře, nechce, nechce a teď to vypadá jako teaming, takže asi bude muset jít. Aha, nestihl, no tak vidíte, jak je dost složité s těma fotkama, někdo to nestihne, někdo vypadá, že chce fotku a vlastně ji nechce. No, dobré, a teď už můžeme jít fightit. Já jako teoreticky můžu boostpamovat, ale on mě nějak nechce fightit. On mě prostě zachrání a pak zdrhne a to není dobré. Za prvé to vypadá jako teaming a za druhé chci killy. Dobré, už jdem fightit a já se celkem jako bojím. Jenny dal celkem velký damage. Jo, dává mě damage, dává. To není vůbec fajn. Dobré, já se jak naučím fightit, pokud se to nebude teda sekat takto. Protože dlouho jsem nějak pořádně nefightil, jenom prostě na Skyversech to není nic. Takže já už v tom PvPčku nejsem nějak extra dobrý. Ale teďka toto nevypadá vůbec špatně. To se mi celkem líbí, týpek pokládá bloky kdo ví jakou rychlostí, to je šílené celkem. Tak a teďka mám low ground hezký, on spadl do vody, ale já mám taky Depthstridera. Tak a teď ho nesmím vrátit na pevninu, protože tam se líp zdrhá. Vypadá to dost nadějně. Dost nadějně, ale... Jo, dobré, zabil jsem ho, to byl dost dobrý fight, děkuju aj za záchranu a tyjo, jsme poslední dva. A poslední týpek si tady vybírá věci, no dobře. Tak já si s ním ještě jedno jabko a jdu ho asi zabít. Tak jo, dobře, tak toho jdu zabít lopatou, protože přece jenom lopata power a je mrtvý. Vyhrál jsem, good game. Tak, já doufám, že se vám video líbilo, hra to byla celkem povedená, moje mluvení teda moc slavné nebylo. Řekl bych, že to bylo ještě horší než normálně. Pokud chcete víc UHC run, tak určitě napište, ale nevím, jestli budou úplně tady, protože s tím sekáním to není moc příjemné. Ale třeba je to jenom dočasné. Tak a já samozřejmě jako vždycky moc krát děkuju všem, kteří si zakoupili člena, děkuju vám moc. A nejvíc teda děkuju všem extrémním Davíkům, což je Zeplix, Itzcat,
rovík.cz a sirda45. Děkuji vám moc, moc si to ocením a to bude všecko. Pokud jste se dodívali až sem, tak já nevím, můžete napsat, co jste měli k obědu třeba, nebo nemusíte, nevím, proč to říkám, ale to je jedno. Už radši budu končit, takže se mějte krásně a čus.